Krásný dobrý den, milí diváci, já jsem zase v garáži, stále v garáži. Dneska jsem přemýšlel, že vás to už musí nudit, když jsem stříhal vlog, že vlastně furt je tam v garáži a nic se neděje, mě už to taky nebaví, ale mám naději a vizi, že už to brzo pojede, protože jsme to nastartovali. A já dneska makám, budu makat celý týden, jak vidíte, už máme zapojený komplet vedení vzduchu, ještě se musí dát blow ventil a čidlo jedno na vzduch, máme přidělaný regulátor tlaku paliva, učešeme ty kabely, všechno se to musí připravit, aby to bylo ready na naladění. A musím vám říct, že největší moje noční můra, co jsem fakt netušil, že by se mohlo stát, je spojkový váleček. Jelikož já tam mám 1EZ motor a na tom je převodovka z Toyota Supry, ale z trojky, což je motor 7 MGTE a na tom je převodovka, která má označení R154 a sehnat spojkový váleček. Jo, samozřejmě dá se jít do Toyoty a koupit ho novej asi za 4 táci, jelikož já jsem socka a nechci dávat 4 táci za spojkový váleček, a tak ten spojkový váleček objednám z Ameriky, tam jsem ho našel, stojí asi 1200 s poštou, což je pohoda, ale já potřebuji naladit auto a než mi přijde spojkový váleček, tak prostě nevím, co mám dělat. Jsem idiot, máte pravdu, mohl jsem ho objednat dřív, samozřejmě už by tady byl, no jenomže já jsem furt čekal, že se to nějak vyřeší nějakým způsobem, že ho někdo bude mít, že mi ho někdo prodá a tak dále. Samozřejmě nedělejte to jako já, objednejte si to dopředu nebo to kupte v Toyotě. A vymyslel jsem to dneska, už jsem to vymyslel, už to řeším tak dlouho, že už ani nevím, jak dlouho to řeším a opravdu se mi o tom už i zdálo. Nicméně jsem si dneska vzpomněl, že vlastně Miloš má Toyotu 7M GTE atmosféry s turbem, se stejnou převodovkou, takže jsem mu zavolal, poprosil jsem ho, jestli by nebyl tak hodnej a nepůjčil by spojkový váleček. Díky moc Milošovi, bez něj bych byl úplně v prdeli a nebyl bych schopný to naladit. Takže plán je takovej, že to auto se teď doskládá, aby bylo relativně schopný na to jet, ho jet naladit, což znamená spojkový váleček, natáhat tady něco, dodělat elektriku. Auto jakoby běží, kardan je hotovej, akorát se tady musí doučesat elektrika, udělal jsem si tady seznam, můžu vám to přečíst, jestli ho někde najdu. Tady. Není tam matka na držák motoru jeden. Pak tam musím přidělat kardan, musím zapojit celou vodu, musím tam dát blow-off ventil, TPS senzor, IAT, se tam musí dát, to je na vzduch, redukce na palivo, na čidlo tlak paliva, potlak na brzdy musím zapojit, vejfuk musím přidělat ze spoda, utěsnit ho, dát tam těsnění, ještě mi tam chybí jeden šroub. Musím skalibrovat lambda sondu a musím přidělat kostrumu k motoru, protože jsem ji sem dal takhle jenom na pankáče. Což je na hovno, nedělejte to tak. Musím si tam přidělat cerečky, najednou tam vůbec nejsou držáky, takže držáky. Filtr vzduchový tady nemáme samozřejmě. A lanko od plynu si tam musí přidělat. No, takovýhle nějaký věci se musí udělat zhruba, než se to naladí. Což je fakt ten týden práce, takže snad to stihnem a o víkendu to naladíme. Takže konečně by mohlo být nějaký akčnější video než dobrý den, jsem tady stále v garáži a nic se neděje. Ne, včera jsme to nastartovali, já jsem rád a teď jdu zase něco dělat, takže pa. Někdo vozí v autě autosedačku, ale já osobně si myslím, že lepší než autosedačku je víc si tady pořádný Sparko, šáka. Takže tohle je sedačka moje, určitě ji znáte, měl jsem ji ve 13. Jelikož jsem hrozně vysoký a hrozně hubený, mám hrozný problém. Měl jsem hrozný problém sehnat sedačku, v který by se mi dobře pohodlně sedělo, dobře mě vedla a bylo to aspoň nějakým způsobem pohodlný, což tahle ta sedačka je. Proto jsem ji taky zachoval z 13. Dneska jsem ji byl ve 13. vyndat. Budu ji dávat do 14,5 ke mně k řidičovi, ke spolujezdci, je o něco větší sedačka, ne ušák, pohodlná na tristaxi. Rychle shrnutí dnešní práce. Dneska jsme koupili nějaké díly, jako třeba redukci na tohleto čidlo. Tohleto čidlo udává tlak paliva v soustavě. Takže tohle je všechno připravené, je to přidělané, je tam nandaný hřemen, takže se bude tam nalévat voda, bude se tam nalévat volej, Miller's Oils na servo.
A největší zásad, chcem se tady jebu už dva dny, je tady ta elektrika k jednotce a tak dále. Třeba vám můžu ukázat blinkry. Tak teď jsem zrovna zmáčknul světla. Ne, mám odpojenou elektriku. Tady budou světla, blinkry, větrák, čerpadlo, zapalování, startování a takový ty klasický věci, které potřebujete, aby to auto vůbec mohlo fungovat. Já jdu domů si dát večeři a vrátím se zpátky zase makat. Krásný dobrý den, milí diváci. Jestli vás už to nebaví, tak na mě už je toho taky moc, nezvládám to fyzicky ani psychicky, ale jelikož jsme ten motor nastartovali, tak mě to žene dál, ale už táhnu z posledních sil, jsem tady celý týden zavřený od rána do noci, takže je to fakt těžký. Já to tady teď ještě připravu a připravu to na testování, ne na testování, na naladění, kecám, takže chcem to naladit, takže uvidíme, jak to půjde. A já mám to teď na startu, potřebuji zkontrolovat, jestli tady neteče někde voda a tak. Takže to jdem zkontrolovat. Sesan, pán na videu, a Martina tady dělá rameno, asistentka režie, asistentka kamery. Tak, si posuneme sem. Tak, to zrazím. Tak, sedačky jsou hotové, sedačky jsou připravené. A takže můžeme sedět, můžeme jít na drift taxi. Krásný fialový pásy. Hasičák, bezpečnost především. Krásný, líbí se mi to, je to parádní. A já jdu makat dál. Půl, tři čtvrtě na dvě ráno. Takže už je pátek a já nestíhám, potřebuji to naladit v neděli. Jelikož jste to dokoukali až sem, tak vám můžu prozradit, že auto je skoro připravený. Dneska přijede ladič, doděláme pár čidel a trochu elektroniky a zítra to se to pokusíme naladit, tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně jsem chtěl říct, že tady máme merch, jsou tady nové nálepky, jsou tady trička, a nejnovější věc jsou tyhle ty klíčenky. Za mě je to fakt bomba, je to fakt krásná věc. Klíčenky jsou za 149, nálepky jsou za 99 a trička jsou za 499. Klíčenku si můžete dát na klíče, můžete si dát, já to tam nedám, dám. Můžete si dát takhle na ucho. Takže kdybyste měli zájem, tak napište do zpráv na Facebook, pak to dáme na e-shop, až na to bude čas, ale kdo to chce teď hned, tak objednávejte na e-shopu. A díky, že jste toto vydrželi až sem. Doufám, že další vlog bude už s pojízdným autem. Doufám, že vy doufáte taky, že už se konečně něco bude dít a my budeme moct jet v pořádku na Slovakia Ring. Každopádně, jestli neodebíráte, tak dejte dole odebírat, dejte zvoneček, ať vám chodí upozornění do e-mailu.
kupte si samozřejmě i tuto čepici, všechno je to na prodej, takže jestli chcete podpořit, tak to kupte, jestli nechcete podpořit, tak se na to nekoukejte a mějte se krásně, nasdílejte to, dejte like a čau.